Pokud chcete zvýšit vaši produktivitu na cestách, tak můžete využít externí monitor. A společnost ViewSonic disponuje modelem s označením TD1655. Jeho recenzi, ať už videorecenzi nebo psanou recenzi, jste si mohli prohlédnout u nás na webu, ale v tomto videu si podrobněji ukážeme, jak může vypadat propojení tohoto externího monitoru a telefonu značky Samsung s režimem DEX. Pojďme na to. V tomto videu si ukážeme desktopový režim DeX na Samsungu Galaxy S22 Plus, ale pochopitelně DeX najdete i u jiných telefonů značky Samsung. Máme zde originální kabel dodávaný k ViewSonic externímu monitoru, no a poté stačí už jen připojit a za malou chvilku, tady se objeví připojeno k externímu displeji, se tady zobrazí režim DeX. Poté máte takovéto desktopové rozhraní, které může připomínat třeba, nevím, řekněme Android na tabletu nebo třeba i operační systém Windows. Můžete si tady otevírat různé aplikace, no a samozřejmě také zabrousit do nastavení. A tady si okamžitě můžete všimnout, že je to skutečně podobné tak trošku Windowsu, protože toto okno můžete zmenšit, zvětšit, můžete si jej různě posouvat a otevřít si třeba tady i další okna. Přímo v nastavení se nám tady poté zobrazuje režim DeX, nebo respektive ty jeho možnosti, kdy si můžete upravit, jestli k tomu spuštění dochází automaticky, rozlišení zobrazení a tak dále. Takže můžete si všechno upravit podle sebe. A jedna věc, která vlastně dost vylepší, nebo dost zásadně vylepší tu celou experience, tu celou zkušenost, je pak možnost připojit si klávesnici a taky myš. Takže vlastně pokud si sem položíme externí klávesnici a myš, máme zde externí monitor od ViewSonic, tak už můžeme pracovat v podstatě jako na klasickém počítači. Kromě nastavení je to ale samozřejmě primárně o aplikacích, takže si zde můžete prohlížet fotografie, soubory, můžete si otevřít obchod Play a pak si samozřejmě můžete pouštět aplikace od Google, jako je Gmail, internetový prohlížeč, nebo třeba mapy. A když se jak to podíváte, tak samozřejmě na tom velkém externím displeji je to úplně jiná rovina, úplně jiné používání třeba těch map, nebo vlastně čehokoliv, protože zde máme skutečně velkou uhlopříčku. Dále si také ukážeme, že můžete různě multitaskovat. Jednak vidíte ty aplikace otevřené tady dole, takže si je můžete vlastně rychle takhle přepínat. Už jsem ukazoval, že můžete mít otevřených více oken, ale také máte tady tato tlačítka v levém boku, kdy pomocí tohoto tlačítka si otevřete veškeré otevřené aplikace. Můžete se i takto přepínat. Takže si můžete rychle spustit třeba Facebook nebo kalendář, aniž byste to museli otevírat manuálně a vypadá to všechno velice hezky. Funguje to svižně, zkrátka to, co byste očekávali. No a když chcete mít přístup ke všem aplikacím, tak stačí kliknout zde a můžete fungovat. Tady ještě v pravém dolním rohu poté ukážu možnosti konektivity, samozřejmě připojení k Wi-Fi, Bluetooth. A skrze Bluetooth si pak také spárujete právě tu klávesnici nebo třeba myš. A také nastavení výstupu médií, kdy můžete mít k telefonu třeba připojená sluchátka a chcete si to přepínat podle vašich potřeb. Takže tohle bylo takové základní ukázka toho rozhraní. Pak ještě ukážu jednu užitečnou další feature, kdybyste si telefon chtěli vlastně propojit s tím externím monitorem i za účelem toho, že jich budete nabíjet, což se jaksi nabízí, je to logické, ale už byste třeba dokončili práci, ten režim DeX jako takový už nepotřebujete používat a chcete vlastně ji ukončit, tak stačí zmáčknout tohle z toho. Čím se ukončí režim DeX jako takový a pak dojde ke klasickému zrcadlení, kdy skutečně už je to prostě zrcadlení té obrazovky na telefonu, takže je tady v tomto poměru stran, ale tady tahle funkce už tady logicky není tak zajímavá jako režim DeX. To, co bude mnohé zajímat asi nejvíc, je, jak vypadá internetový prohlížeč takhle na externím monitoru, takže si tady otevřeme Google Chrome, jak vidíte, ten prohlížeč se přizpůsobil, ty záložky jsou tady nahoře klasicky, takže můžete relativně snadno překlikávat. No a poté je to zkrátka jako klasický Google Chrome na desktopu, takže normálně fungujete, vyhledáváte a všechno je to tak, jak to znáte.
No a pokud byste z nějakého důvodu nechtěli používat možnost dotykového ovládání, kterou nabízí tady ViewSonic TD1655, tak si v rámci toho režimu DeX můžete aktivovat takto touchpad. Nevíme, zdali to jde vůbec vidět, kurzor se nachází zde v této světlé části a můžete normálně fungovat tady tímto způsobem, takže je to také jedna z možností, jak ovládat to zařízení, nebo respektive rámci toho režimu, i když nemáte přímo myš. Tak v tomto videu jsme si ukázali krátce možnosti režimu DeX, ale především to, jak vypadá tady tento desktopový režim na externím monitoru ViewSonic TD1655. Musím říct, že samozřejmě ta efektivita práce a také komfort nebo pohodlnost celkově je na úplně jiné úrovni, když máte takto velký displej k dispozici a nemusíte to takzvaně šmudlat na malé obrazovce mobilního telefonu. Takže pokud někdo hodně cestuje, potřebuje mít plochu, kde si zobrazí tady tyto věci, které jsme si teďka ukazovali, ale třeba také prezentaci při schůzce s nějakým klientem a tak podobně, tak je externí monitor určitě dobrou volbou. Já vám děkuji za to, že jste dokoukali až do konce. Budu se na vás opět těšit u dalšího videa a zatím ahoj.